I tolik lásky, až jde po mně mráz. Hej, halo, co se tolik točíš? Takže, jak to zahájit? No, ukáž. No, jak víte, tak podle názvu se to jmenuje Gizmy Pokec. A mým prvním hostem, jak vidíte, je velikánský Alex Zurko. Velikánské báro. Baripé, takové jako barvalo. Barvalo. A zavřel jsi z okno? Nechceš? Nech Jo, klidně. Klidně nech. Ať máš Taky nechávám. lepší atmosféru. To je konec. Napadlo mě to před pár dny, že prostě vezmu a začnu točit zase znova na YouTube takový videa z auta, protože tohle letí po celém světě a tak si myslím, že proč by ne. Mám nový YouTube kanál, jak víte, přišel jsem o to, tak to rozjíždíme od znova. Mým hostem je Alex Zurko. Ahoj, já vás zdravím, kamarádi. Vzadu je kameraman, který hlídá kameru, aby mu nespadla. Jestli spadne, Tak nic. Tak nic. Tak jo, mohli bychom začít. Jdeme na to. Určitě by mě jako první zajímalo, jak se máš, dlouho jsme se neviděli. Jak se mám? Mám se dobře, unaveně. Co děláš za práci? Dělám koninu ve fabrice, 10 let tam dělám na gáča, aby jsem měl dobře a já špatně. Počkej, ale ty děláš víc věcí, jako fabrika je pro tebe asi taková jistota, ne? To je jistota a ostatní věci jsou, to mám říct, doplněk, doplněk stravy. Ne, tak... OK, a když je to doplněk stravy, tak mi vyjmenuj, co tam všechno máš teda. To je tetování, to je druhá jistota. No. Už tam nikdy k němu nepůjdu, tak mě to bolelo. Celý jsem mu to zkazil, ale dobrý. Takže vlastně jenom tu práce a tetování, no. Počkej, já vím ještě, že děláš... No, teď mi to musíš říct ty. No, jakože ty... Kreslíš? To je občas že něco jako na zakázku, protože... Kreslíš jako nádherně, to se musíš fakt nechat. A teď děláš výstavy, že jo? Jo, teďka budu mít, no, v Praze, v květnu. Mám tady první otázku pro tebe. Představ si, že jsi s tvojí ženou někde na jídle. Jak by si zareagoval, kdyby za tebou někdo přišel, zavolal by si tě na stranu a řekl by ti, dám ti 2 miliony, už se nevrací za svojí ženou, uteč na rok a pak jí to za rok vysvětlíš. Ivan, otázka, ty víš. Co bys udělal? Tak já nevím, tak bych se vrátil za rok, ne? Tak co, tak rok vydrží, ne? Tak to spolu tepe 4 roky, tak co? Ne, brácho. Konec. Je něco, co o tobě buď rodina nebo fanoušci nevěděj a chtěl by si jim to říct? Ty vole, co? Tak já jako nejsem nějaký jakoby zajímavý typ takhle, víš, že? Víš, Jak nejsi zajímavý? Víš, jakože já nemám, nebo takhle, nemám nějaký takový věci. Co o mě? No. Jakože úplně ty osobní věci, to jako nedávám nikomu nic, ale neříkám ani nepíšu na Facebook nic. Ale takhle, nevím. Takže není jako nic, co by o tobě nevěděli a... To, že se jako nenechám třeba ojebat, to vědí, že jsem prostě takový tvrdý na takové věci. Tak spíš otočíme to. Řekni, co o tobě věděj a co jim třeba vadí. Rodině a fanoušku. Rodině, že jsem náladový, jo, že prostě, jak kdybych tomu dostal. A to jako hodně vadí rodině, že jsem náladový, že... Fakt si naládovej. Naládový. To už po pavlovsky. Jo, jsem, no, někdy mám more dny, že třeba nemluvím. Jsem jenom třeba 2 dny, úplně prostě jsem přeplej, víš. Další otázka. Záviděl jsi někdy někomu a... Nebo takhle.
to je lidský, závidíme úplně každý. Ale jestli si záviděl, takže jsi si pak řekl, tady už musím přestat, už je to jako zbytečný a prostě pozastavil ses na tom? Jo, záviděl jsem. Ale takhle, nikdy jsem nezáviděl nikomu, ale když jsem dělal prostě hudbu a do toho prostě vystřelili prostě ty jména, víš, Bobby, Dolar, tady ty prostě kluci, tak jsem si přestil u toho, že fakt jako závidím ty čísla, úplně jsem byl hotový z toho, víš. Okay. A furt jsem jakoby hledal to špatný v nich, co dělají špatně na té hudbě, jakože ty texty a přitom úplně pičovina, víš. Jasně, že? Ale to je lidský, to je prostě, i když, nebo spíš muzikanti, my to máme prostě v sobě, no. Ne, že závidíme, ale hledáme furt chybu u někoho jiného. A ne u sebe. A ne u sebe, takže jako to chápu, no, to tak je. Víš, protože jsem to dělal jako dlouho a teď jsem viděl, nebo když jsem si řekl, že bude úplně pičovina text, jako oni a ty čísla, víš. A furt mi nedocházelo to, že vlastně nejsem zas tak dobrý, abych já měl ty čísla, víš, jako to člověk si musí uvědomit takovou věc. OK, když jsi to dal jako dohromady nějak jakoby, že hudba není asi to, co tě naplňuje, tak si to přijmul? Nebo je hodně důležitý taky ty věci přijmout, víš? Je. Třeba, jo? Jo, protože... Už to nemáš jako, že se chceš tomu vrátit, nebo tak? Ne, jako někdy si něco zarepu, ale to jenom tak jako do prázdna a pak se jako zpamatuju a dobrý. Ne, tak víš, protože mi došlo, že mě to jakoby ničilo, víš, jako, že neříkám, že jsem byl z toho úplně v piči, ale... Gypsy říkal? Neříkám, že jsem byl z toho jako v piči, ale... To rozuměl, že psychiku, víš, jakože... Jo, psychika, okej. No, úplně jsem si říkal, úplně jsem byl hotový a pak ti dojde, že vlastně si lámeš hlavu úplně na pičovinu. No jasně, úplně zbytečně. OK. Je tam něco? No, jede kamion. Hele, pojď mi dát takový rychlý úplně bomby, jo? Peníze nebo respekt? Ty vole, ani jedno. Láska nebo svoboda? Láska. Barry láska? Barry láska, Úspěch nebo klid? Jako klid myslím tak, že fanoušci šílej, nebo prostě radši klid, domácnost, tak jak to máš? Klid, určitě klid. Proč? Protože, hele, neříkám, že jsem byl úplně hvězda, ale v době, kdy prostě vypouchly ty parodie, tak se si, tak jako... Ty parodie byly nejlepší. No. Tak jsem si to jakoby zažil trošku ty fanoušci a že šíleli, jo, že prostě, třeba v té době, když to vybuchlo, tak jsem měl to, co třeba měl tady ty kluci, co teďka vybuchli s tím rapem, víš, že kam jsem přišel a já to moc nedávám, nemám to rád, víš. OK. Koho ceníš úplně nejvíc? Nejvíc? No, jak neřekneš mě, vyhodím tě ven. Čuli, no, jako ze slovenské rapové scény, jo. Jasně. Tak Rytmus, to je jasný. Rytmus, to tam je, nebo jako celkově kontrafakt. Gagarin. Marta, Tomy. A oni rapujou tak, že konec. Oni jedou tvrdý rap, Jako nechci říct, ale tady je takový teplo. Je, memero. Mamo míry, mámo. Chytí dvojku, půjde dvojka. Já neznám to ty. Teď bych to nazval, že tahle část bude, jak by si se zachoval v daných situacích. Okay. Představ si, co jsem měl dělat. Představ si, že jdeš po ulici. Jde dvoumetrový frér a mává jakože servus. Ty ho pozdravíš, pak se otočíš a tam bude další jiný frér, který on zdravil toho druhýho, chápeš? Jo, úplně zprás prostě. Co by si mu řekl, nebo co by si udělal? Nic, abych se smál, nebo já tady ty pičoviny mám rád, víš. Bych se smál tomu, že jsem se strapnil, víš, úplně moc bych se smál. Takže a stalo se ti to někdy? Hele jo, když jsem byl menší, já nevím, kolik mám třeba 15, 16, to jsem myslel, ale jako s frajerkou, víš, jakože. Okay. A já myslel jako, že na mě má a já úplně taky, víš, a přitom ona za ní byla její kamarádka Monika z Dědlaby. Okay. To se strapnil. To je moc. Představ si, že jsi ve výtahu, přijde tam raklo starý, pustí a ještě ti vynadá, jakože co je, jakože
prostě, jestli ti to vadí. Jako, že si usere, jo? No, prostě usere si. Aby mu vynadal, vole. Jak by si, no, teď si to představ, že je třeba před tebou. Vynadej mu. Když by mu řekl, že je buzera, vole, že... Víš, kdyby byl mladček, ho napálil normálně. ne, bych mu vynadal prostě do smrti, víš, já jsem sprostý. Byl by na tebe drzej, tak je to ber. Nastupím, vynadám ti, no, tak co? Pojď sem, Lukáši, vynadám ti trošku. Pojď dopředu trošku. Pojď dopředu, more. Mám nervy. Co si takový? Jsem choďámen do piči, zastav. Do mě děláš, Do mě dělám, dostávám tričko na sebe. Dám ti jednu. Jdu tu kameru, nejděte se mnou. To je hezký, se nám pohla kamera. Nevadí, Nevadí, my to vrátíme. No to vrátíme. My se nedáme. Kdybych se o toho do oku vypadla, by zapřel kamera. Tady máš, more. Chceš točit? Chceš točit, more. Toky děláte tady na mě. Hej, tak mě už je teplo z tebe. Další věc je to, Kdybys mě tady vyhodil, jel by si pryč. že tady... Další věc je, podej mi tu tašku, Luky. Nedělej se mnou, tady moje skopičiny. Vidíš, jako... On se bojí pavouka a hadu, ne? Neboj se pavouku? Ne, pášky od piva přijde. Další věc je taková, že jdeme ochutnat trendy. Dal jsem skleničky z domova. No, to jsou ty, co Máruška krade v Uniku. To je přesně ono, to jsem říkal. Hele, znáš tohle? Teď někdo to dělal na Já jsem to dělal, jsem to vyzkoušel. Tak more, jak se poseru. Ne, dal jsem 2. To ale jak jsi vzal? Tohle můžeš dát dozadu, děkuji ti. A zrovna jsem to chtěl ochutnat, more zabíjá kluk, hej. Tak Takže. on má peníze, víš, že? Má peníze. A musíš mi to namíchat, more. Já ti to namíchám, Ráško, takže. Takže mě takhle. poleješ, bo žena tě moje zbije. Teplákovka nová. To mám more z toho striosu, nedějte se tady. Musíme to otevřít. Ať to tam takhle dám. A lžičku si vzal, more. To zamícháme nějak. More, ty No ochutnej, more, co ti je? Co se štítíš? Jak to zamícháme? Ale fakt, to mě nenapadlo. No víš, tady máš. Ale tady máš, teď buď frajer. Obrovský máš nějaký? Mám. Máš? Proč? Tak si to zamíchaj s prstem, no, prostě na No to. tak jo. Hele, otvírám tohle. Tak si dám první tobě. Takže takhle. Má kluk koupil Ukáž. až smetanu koupil. More, ne? lítal jsem po krámě kvůli tobě. Šamone, nechci být prostě, jak to vypadá, hej. A jemu ani nenaliješ? Já ti udělám, Ne, Luky. hajzlovi. Já ti udělám, já ti to dám do toho, koukej. Ty by se pohl, aby se smál. Ne. Tak není. I tolik lásky, až jde po mně mráz. Kdyby zpívala Gypsy Erika, víš? Zamíchej si to, bráško. Počkej, takže fakt tak prstem, no tak co? A máš ubrousky? Mám, Tak co to je se bojíš? smetana, ne? More, já to nebudu míchat prstem. Ta jazykem. Já nemám tak dlouhý. Počkej, můžu otevřít Hej, to? počkej, mám tady novou tu. Tepe nová. Propíska, more. A doufám, že jsi to dal obráceně, ale. Jo. Doufám přímo s tou tuhou to dal dovnitř. To zapíhat, more. Ne, to musíš zamíchat, ale jo, on už to má, more. dej. More, mě neuč, já jsem dřív míchal to. Nebudu říkat s kým. Co když se ti Já tady jsem míchal pozračil? v tom, ne? Barevce jsem Duplex. dělal. Duplex. Jsem dělal koninu lesimu, more. Tak na zdravíčko. Tak na zdraví, Lukáši. Zabij vás. Děkujeme. Jo. Ty piče, Jako tohle vypadá hnusně teď. ale? Trošku mrtkovina, ale dobrý. Ale dobrý to je. To je dělo, tam schází tobě ještě ta. Ne, dobrý, more, takový on mi tam dá. Zase to budu muset míchat. Fakt zamíchy to. Dej mi tu propisku. Tam. Jej. Znova. Jednou na zdraví. A na zdraví, na mámu. Jo, dobrý. Trošku na žáhu, vole. No fakt. Nebo aspoň teda já jsem taky postižený.
Ale nevíš, zábel more ne třeba kelímky, kdyby zavíš. No. Já mám skladí úplně do litky, víš, do dřív na turka more, na kávu. Ne, je to fakt bomba. Dobrý, udělám hned ženě doma. Je Pojď to- sem jít. Tohle je ostrý docela, cítíte to taky? Jako jo? Je to ostrý. Že to pálí. Ne, jako že to řeže, víš, do hardla. Je trapetulí. Dobrý to je, no. Tak co, teď budeme pít smetanu, more. To si zabil. Takže, co, soda? Já. Teď čas prostě na to. Na volantis. Takže já bych to hodnotil 32 z 10. tak 16, ne, 7. 16. 7 z 10, ty? No, taky tak nějak, 7,5 z 10. OK. Víc si to nenaslouží, víš? Docela pičovina. Jej, konec, to ani nebudu dopít, more, co si mi to nalil? Tak to vypij, jestli chceš. Nechci. Abych měl, more, já mám problémy se střevama. More, to jak kdybych se tady to, ty píčo, tolik. Ale ty si dával teď na Facebook to, že kerky, nebo že začneš tetovat znova, ale že za 1500, velkou celý záda. Celý záda, no. Za 800, no, pro tebe. Že máš skladbu s refrénem. Zdajíme tě, bráčko můj, review. Přišel, já vám něco řeknu, přišel za mnou frér. Říká mi, brácho, zavozí skladbu, hej, táta. A já, jako s tátou mojím, a ne, s refrénem, ne? Jako review. Přišel jsem k refiovi, říkám mu to, on říká, brácho, tohle neříkej Járovi Olahovi. Neříkej mu to, nebo on mě rozseká. Refrén. Refrén. Další věc, co mě zajímá, brácho, jestli se nechceš vrátit zase k tomu, co jsi dělal na začátku a tak, jak jsme tě všechny poznali, a to jsou parodie. Ale nechci. Nechci. Řekni nám, jaký jídlo máš nejradši? Nejradši je řízek a kaši. Fakt? Hezky. Řízek a kaši. Tak to jsem nečekal, jsem čekal, že řekneš kumpao nebo tak. A on to pustil na takto. Jako já mám rád od Vietnamců tady ty jídla, ale jakože doma, když jako, nebo tak českou kuchyni, řízek a kaši, no a pak naše domácké jídla, víš, jako Okay. takové zapražený polivky. Čorikanes. Čorikanes jídla, ale já to mám taky rád. Jo, Jako, sice ti z toho pálí žála, ale konec, raný normálně hoří. Já piju mlíka, já piju všechno. Víš, co nejvíc pomáhá? Schválně, jestli víš, co nejvíc pomáhá na žáhu. Každý používá něco jiného, ale já musím si dát. Sůl to je? Ne. Sůl? No more, hlavně, že ti chci dát radu, ale sám on nevím. sám Hej, neví. Dary. Ty vole, sůl? Ne sůl. More. More, ta ne. Říčka, sůl, Ne, sůl, soda. soda, no. More, sůl, kupíme odpad. Ještě k tomu říčku. Tak to je kolo. Zabijak sůl. Tak ne sůl, more, sůl. Dej si more cukry, normálně. Nebo co pomáhá? Co mám vyzkoušení? Když Nejď. vemeš vývar, ale třeba tak 7 dní starý, A prostě se pozvracíš, máš klid. Všechno to to vyhodíš zvracíš na bomby doma, do belíku, more. kaj se slzy a máš klid. Jo. Takže, jak jsme se k tomu dostali vůbec? Přes ty cigánský jídla, no. A jídla, který nenávidíš? O, ty sladký knedlíky, vole. Fakt, jo. Víš, jak je v tomto ovoce, nebo prostě, ne, víš co myslím, no. Ovoci knedlíky prostě, víš. More, já to nenávidím, hej. To je divný. Ale předtím more horálky, jsem umíral za horálkama. Já jsem třeba denně snědl třeba 10. Tak A to já zase Pak jsem měl 160 kg. Iloru. tutka mám. Umíš napodobit aspoň něco, co jsi už natočil? Ty vole, nevím. To po mně chce. To je tak stejně, kdyby si mi řekl, zaspívej mi třeba Jíloro, tak ti zaspívám Jíloro. Tak já chci po tobě, aby si něco zkusil napodobit, co?
Co si myslíš, že bylo největší prostě? Jo, tak tam toho bylo hodně, no. Bylo no, všechno skoro. Právě, no. Jestli si pamatuješ tu scénu o Manese. Ty pičo. A jak to bylo? Zaplať nájem. Jo. Já si moc to nepamatuju. Fakt, já si to nepamatuju, ty. Jakou třeba si pamatuješ? Stačí jenom ten kousíček. starý, jak tam jde do tohohle, říká, pičeč, jak to bylo. Hej, halo, co se tolik točíš? Ty nevíš? Ježíš Mario. To je co? To si neviděl, kamaráde. Ta co se tolik točíš? Hej, halo. Prosím tě, udělej mi kávu. Já teď nemám, potom pošlu holku. Vode, tam ten Fred jde jakože do toho pokoje, kde ona byla, ne, tam jsou obrácený kříže, pičoviny, ne. A teď prostě kamera jde kolem a on mu říká, hej, halo, tak co se tolik točíš? Tak to je konec. Bude prostě dilípen, no. Jsi byl mrdlej. Úplně, jakože, Úplně představ si, že normální den ty budeš stoukat na mikrofon, ne? A z ničeho nic prostě do mikrofonu dají ty hlášky. no. Ale víš co, to šlo jako samo, víš, jakože, Tak právě. já jsem ani jinak tím nepřemýšlel. A to je to, že já jsem taky odmala dilino, víš. Takže tak, mějte se krásně. A dolač to nějak. Mějte se krásně, nedělejte frajeři moje, protože stejně vám chodí nedoplatky. Jste rádi, tak my, takže tak. Máme Mercedesy. Mercedesy moje, pak Hej, bude. Dick. Online služba není k dispozici. Všechno si zkazil, more, já jsem s tebe hotový. Vy jste mě tady ubili. Poslední hovor prší v mé cílovém místě, zapnout světlo pro čtení. Můžu jenom číst. To nevadí. Čau.